No čus! Mám tady hru, která se jmenuje Hra uvnitř hry, která je uvnitř hry, která je uvnitř hry, která... Chápete koncept? To je to hra. Myslím, že bude trvat nějakou dobu, než pochopíme vůbec, jo? Ale to je ten náš... Moment, OK? Hra uvnitř hry. Let's go. Level 1. Až se pochopili vůbec koncept, jak se to ovládá. Myší, OK. Mám za úkol se dostat na zelený čudlík. Velmi náročné. Tak teďka předpokládám, že se nesmím dotknout tamhle těch červených, jo? Tak co, zvládnu to na první dobrou. Off. Já myslím, že chcípnu, good. Aspoň, že tak. A teď jsme u toho, jo? Jsme ve hře uvnitř hry. To znamená, že já teďka hejbu se všema tady těma blbostma, jo? Vidíš to? V čem je to vlastně tak zajímavý, když se všichni hejbou úplně stejně, co? Stačí tam dostat jeden a je to v pohodě. Plus? Wait, why? Jo, já mám maximálně 5 shotů. OK. Jste jich mohl zvládnout, ne? Easy check. Tak teďka už to začíná hlava trošku jako zpracovávat. Jesus Christ. Moment, ale já když dojdu tamhle na to... To se počítá taky? Fair enough? God damn it! Hehehe! Jo, teďka začíná ta srandovní část. Já tady tu... kostkou můžu proletět do jiného levelu svýho a tím tam dostat větší kostku doslova. Čekuj to. He! Jo? Chápeš tomu, ty prde? No nej to geniální? Wait, how am I supposed to do this? Jo počkej, hele, co jsme se naučili? Že čím víc to dáváme dolů, tím větší kostka padá, takže... Ne, já jsem si úplně mega smrsknul ty kostky. Goddammit. Uděláme to naopak, počkej. Budeme chodit nahoru. Když půjdeme vejš, tak dostaneme větší kostky. To proč se mám dělat? Je tenhle level vůbec... Jak jsem to udělal? Moje teorie byla správná. Já půjdu jako že níž, ale potom půjdu vejš a tím je jako zvětším. Jesus Christ! Proč to moje hlava tak jako nedokáže zpracovat? Co se to děje? OK, tady otáčím gravitaci, takže stačí jenom to teďka přeskočit, ne? Wait, neotáčím gravitaci, počkat, já už vím, ne, co mě to napadlo, blbost, ne, já jdu do toho levelu jenom zpátky, takhle, takže už mám moc shotů. Jesus, reset, jako já cítím svůj brain damage, ty mě teďka ta hlava úplně jenom, moment, vím, co chci udělat, ale strašně blbě se mi to vysvětluje. Prostě tahle kostka půjde sem, OK, ale kvůli tomu přijde i tahle ta... Tak teďka tu kostku potřebuji zmenšit, aby byla na tady tom. To znamená, že by bylo úplně ideální, kdybych já touhletou kostkou vylez ven. A když vylezu ven, tak tahle ta kostka vyletí s... Si nedostanu ven, co? Dostanu, jsem na dobrý cestě, cítím to. Tak a teďka tady toho debila musím dostat sem, jo? Takže udělám tak. No! Takže teďka tady mám tady toho mini špunta. To je super pidi. Kriste, tak znova, ale koncept byl správně, ale měl jsem to dobře vymyšlený. Hele. Oj. Takže teďka to potřebuje smrsknout, to znamená utéct z levelu. Jo, když chceme zmenšovat, tak utíkáme z levelu, aby se to jakoby zmenšilo. Jo, takže já udělám tak. Dobře, mám to teďka nekonečně mnoho padá. Teďka mám tady tu super pidi. Možná se to měl od začátku rozšířit na celou obrazovku, co? Sorry. Tak už to má ta lepší kvalitě. Chceme to přeskočit, jo? Ne, počkat, já to... Potřebuji dropnout, ale nějak šikovně. Čís. Já potřebuji, aby ta horní potom se sekla. Come on, běž, sekni se. To se začne upadat všecky. Oh, yes, toho jsem přesně chtěl. Ano. Dokázal jsem to zmenšit tím, že jsem nechal propadnout z minulého levelu kostku. Tyva, tady to je moc velká pořád. To se neprosákne. No! Do prčic s tebou! Znova! Tady tu, ta je ona, to je ta, kterou potřebuju. Ta to nevyskočí, ty vole. Tak co mám dělat, do prčic? The fuck? Šikriste, miluju, když rekonstruuju ostatní byty! Už 3 roky! Tohle to mě ráno budí, já je tak nesnáším. Je tady ten level vůbec? O, co jsem to udělal? Ty vole, tak lucky me. Ale tady ten se pořád stejně neprosákne tam tady, jak tam udělat? Já musím si představit, jako kdybych ho chtěl přemístit takhle. Ej, dobře já ne. Tak, teďka ho zdropnu a teďka udělám zase to samý.
Ne, dělej, zpátky, zpátky, ty. No! Yes, yes, teďka to mám optimální velikost, tady to už musí dát, ne? Už to ty vaše mozky zpracovaly, nebo potřebujete pořád ještě thinking head? Tuhle thinking head! Stejně jako všechen merch můj, najdete ho na smusashop.cz, i tady to tričko, všecko tam máte, yes? Je to win! Easyček! A co teďka? Bože, ale jak to... What the f... Kámo, to... Tohle to chceš vyřešit. Hej, zkusím hodit jenom dolů, jo, tady tu jednu kvostku. Dobře, když ji hodím dolů. Hele, oni mají otočenou gravitaci přece, takže logicky já musím ji nechat proskočit sem. Když je proskočím, tak já to trošku jako... Jo, já tady tu se kterou hejbu musím dostat sem, jakoby. Yes, to je můj plán a tím pádem se dostanu ke všem. Ne, do prčic! Dobře, teďka to musíme vymyslet jinak, teďka s tady tou velkou musíme jakoby ven. Já to nedávám. Už vím, ne, tady tou, počkej, takhle musíme vskočit jakože dovnitř, jo? Jakože dovnitř. Tyba, já se v tom úplně motám. A to mám thinking head. Chází mi šoty, už mám jenom jeden poslední shot, a kašlo to. Ty vole, to byl tak dobrý shot, fuck you, game. Běž. Vlez tam! Come on! Ty vole! To já se zabiju! Jest, to bylo nejlíp. To bylo zatím nejvíc, ty vole, účinný. No tak! Zalez tam, ty kostko! O můj bože, ano. Tak, teďka to jenom dozvedat totálně. Teďka bych tam jenom došoupat. No, chvála bohu, come on! Yes! Yes! Chvála bohu, co teďka, ty vole. Teďka musím dostat dvě kostky nějak, to znamená, že já bych měl asi utéct. Mám tady z nějak... Wait. What? Co to ten týpek předvádí za mindfucky? Tve to! Tohle to... Jesus Christ! Já teďka, když přeskočím tady k tomu druhému. No chápeš to? Tyhle pomalu už ani nevím, co dělám. O můj bože! Jsem tu kostku ještě zvětšil, že můžu takhle zasáhnout. A já mám zasáhnout 4. Oh shit. OK. Chci hodit dolů 2. Znamená, začátku chci utéct, abych je... What the fuck? Tyhle, teďka to mám úplně nejlíp rozehraný. Dělej. Teďka těch kostek potřebujeme strašně moc. What the f... Tady je z nějakého důvodu jedna kostka. A teďka bojím se menší kostka, už jsou tam 2. A já teďka se trošku zvětším, aby nebyly takhle 5. Ty vole, už to chápu. Počkej, ale já vás začnu zvětšovat. To ne, to nepomůže. Tak jo, běžte ven. Další běžte ven. To je plán. No ale je vás moc málo. 4. Jo, 4. Good. Let's go. Já jich potřebuji ale 5? Ježiš, já jsem debil! Ty vole, já to pořád nějak nechápu. Já to jako chápu, ale přitom to vůbec nechápu. Teďka tady tu chceme dostat ven. Jasně. Ono je jednodušší se koukat tady na to pole, aby to člověk jako zpracoval. Jesus Christ. Chce tam? Lehce zpátky. Nice. Už to mám 3. Proč je to posílám zpátky, když potom je... Co se mi to zase v té hlavě děje? Stop. Stop, Raider. Ale pošlu tam tady ty 2 a budu jich mít 5. Easyček. Jak to... Jak to? No. Že jsem to měl přeskočit vlastně tady tohle, já jsem měl skočit jakoby sem. Ty vole, tahle je ta hra. Můj mozek bolí. Už tam mám 3. A teď kdybych to tam dropnul dolů. S tady tím flusancem, tak to mám... Tak to udělat, ne? Tak. A jich tam 5!
Mhm. Yes, když moje mozkový závity úplně... Uf. Uf, to byl masakr tohle. Jesus. Je tenhle level vůbec possible? Počkej, já tam vezmu tady ten malej. Yes, ten prosáknu a... Jak se mám dostat dovnitř? Protože dostanu tam ještě menší, jo? Ještě tady ještě víc nakloněnej. Jakože... Protože to dává smysl. Musíme teďka to tam proskákat nějak. Ty vole, to, tady teďka jsem pod blbým úhlem. Ok, musíme to vyskákat co nejvejš. Ne! Ještě není nic ztraceno. Ještě nic není ztraceno. Je to fajn. A teďka... Takhle. Yes, yes! A teďka už jenom takhle. A je to v pohodě. Teď je to moje. Tenhle level je můj. Jo? Cítíš to, jak to tady kontroluju? Protože každý má trošku jiný úhel gravitace, proto... Jsi ček? Ježiš, já jsem bůh kostek! Kostičkář! Krav, dal jsem to! Jak mám všechny dostat... What the fuck? Když oni pořád nekonečně padají. A co kdybych tady tu větší prostě hodil mezi ty ostatní nějak? Či se to nejde? Počkej, potom to padá do nekonečna. Ne, počkej. Já tady tou skočím do tady tý. A tím tam hodím prostě jednu velkou kostku. Do prčic. Ty vole, to nedávám. Ale ještě mám jednu pidi. To já tam, když ji tam hodím znova, tak zase vyletějí 400 těch z všech. Když ty mini pixelky, co tady letějí. Uí! Ale jak je mám dostat ty vole tady na to? To přece nejde. What the fuck? Takže tady to já můžu vlastně hodit dovnitř teďka. To když no jasně. Já je mám nechat vystřídat se a potom je hodit všecky zpátky. A budu tady mít hnedka 4. Ale proč tam budou 4, když potom vylítne jenom jedna? Musíme spadnout na hranu tady. Takže tady když to vyhodím, tak musí prostě propadnout do hrany. Musíme přemýšlet nad tím, že to vlítne sem. Tak, pohoda. To zvoral. Oni musí propadnout sem. Jsou proti sobě. Yes, takhle to potřebujeme. A teďka já začnu házet zpátky. Tím pádem mi zůstanou v tom levelu. Jo? Opatrně. Tak! Chápeš? A teďka vezmu tuhle tu a taky hodím zpátky. A takhle si je tam znásobím. Ha! A teďka tuhle? Tohle to byl big brain time tohle to. Jesus! Tohle to je s vámi, napište do komentářů, jestli vám to došlo, jenom jestli jsem tak pitomej ty vole. A nebo to byl big brain time. Čet ty vole! Víš, kolik tam těch levelů ještě je? Kož to, co mě ještě čeká? To je poslední level. OK, poslední level. Tak to vypadá zrovna docela jednoduše, ne? Kočím sem. Čekaj, vezmu tohle a hodím to takhle sem a... A teď? Co já se vezmu tohle? Skočím sem. Tak. Mač Petr. A teďka vezmu tohle. A skočím tam. Kámo, chápeš, co tady vyvadím? Já bych možná měl otočit gravitaci nějak. Co se stalo tady? Moment, já myslím, že už ta hra sama nechápe, co pořádně dělá. Já jsem tu hru pognul. To už na takýho fiveheada jako jsem já ta hra nemá. Já musím naštosovat na sebe právě, ale z tady toho úhlu. Jesus Christ. Stačí teďka jenom to dobře vyhodit, ne? Jenom aspoň ještě jednu kostičku. Fuck you. Ne! Dobře, reset, ale plán máme, tohle to dám. Když já pošlu jednu kostičku dovnitř, tak vlezu jakože... Takže... Vleze do dvou polí jedna kostka, takže když vyskočí potom jedna kostka z jednoho pole, ale ty pole jsou dvě, tak vyskočí dvě kostky. Pořád to bolí, co? Já se tady trošku předpřipravím, jo? Aby se tady líp štosovali na sebe. A teďka to tam jdu naházet úplně. No. A teďka vem tuhle a jenom mi tam zkusíme vyhodit. 30 tahů je moc málo. Když to hodím takhle sem, tak se přece nemůže nic stát. Yes!
že já jsem pán tady těch chlebů. Pán Kostek. I did it. To bylo ale úžasný. Chtěl jsem tady 3 hry, ale dostal je to jenom jednu, protože můj mozek byl zavařen. 16 levelů. Bolí jako prase. Zkuste si to zahrát, ale hru máte v popisku videa. Uvidíme se zase příště. Mějte se a zatím čus.